Cestovatelé Hanzelka a Zikmund inspirují nejen badatele, ale také spisovatele, filmaře a výtvarníky z celého světa. Právě proto uspořádalo Muzeum jihovýchodní Moravy ve Zlíně expozici k příležitosti stého výročí od narození Miroslava Zikmunda. Návštěvníci tak mají možnost vidět soubor uměleckých děl inspirovaných životem a dílem této legendární dvojice. Oslovili nás v loni vlastně sochaři, spolek sochařů České republiky, který vyhlásil soutěž na stvárnění portrétů některých osobností a právě Hanzelka Zikmund byli mezi nimi. Takže jsme jim dodali nějaké podklady a výsledky jejich práce také prezentujeme tady. Kresby, grafiky, malby, keramické, dřevěné i kovové plastiky pochází jak ze současnosti, tak z minulého století. Nejstarší portrét pochází z roku 1934. Mezi objekty se nachází díla, která vznikla pro expozici ve Zlínském zámku, či kostra Tatry, která byla vytvořena speciálně pro výstavu na Pajedelského muzea. My jsme vlastně výstavu doplnili o stručný bodový vlastně životopis pana Zikmunda a 100 fotografií, které život pana Zikmunda dokumentují a jsou tam vlastně. Začíná to záběrem na jeho křestní list a první fotografie je z jeho necelého roku až vlastně do současnosti. Expozice je doplněna o malý interaktivní koutek, kde mají návštěvníci možnost přispět svým dílem. Malby, kresby či výtvory z plastelíny by mělo spojovat téma cestování. Výstava s názvem Miroslav Zikmund 100 let bude k vidění v kulturně vzdělávacím centru Baťova institutu až do 5. května.